Nuno, ai, chum, Nuno está a chegar, ali, aí também. Běž, babko. Ten pocit, že si tě na to přilepí čokoláda. Lel, to vypadá jak... Jo. Už jsme v prdeli. Lel. Top quality Ray-Ban. Podle mě svý tak stovku maximálně. Ne, kam 8 jde, fakt. Nebo 80. Hele, to jsou pěkný docela. Dorážíme do cíle. Ozveme se, až se uvidíme. Ozveme se, až se uvidíme. Kámo! Ferda, Ruda. Kurva, počkej! Co to je za bezďáka? Asi, je volný. U nás je to úplně volný. Já ale napřela už. Kámo, ty tady je džum, debile, to je střeční kurva, úplně do prdele. Jsi ze mě na něj prdel. No jo, no, z Dikistán, no, ty vole. Hej, přejď, tak se mi stane. A náš stan. Profesionálně postavený, kámo. Jo, hejdu, ale co, ale nejlepší stan, co je vzadu? Je tamhle vzadu. Je tam ten hezky vzadu, kámo. Páte, chcete u mě spát? Ty s Danem. Já s Danem. Tak jsem jako řekl, že jo. Pálí jako no, hej, jedem pálí, vej. Tak hej. Čus. To je toho pravý vůkáho. Kámo, ono to hrozně... Děkuju. Pálí. Tepe na píč, jsem dávat do pasu. Takže u mě v pátek spíš za nem, jo? Už to mám ještě někdo do píči, já nesem to nedávej tak plný, prosím. Ale já jsem vám prý dávat také do pálí. Říkala jednu a jednu. Dan říkala, že už... Dan říkala, že už... A vidíš, máš to. Teď to vemte někdo. Jo, ale tak já si to vemu. Já tím teď nevím, že se si to tam, jestli někdo jdeme do pálí. Já si je vedla. Čus, Pepo. To ještě hoškované. Já se přijdu řeky. Čus. Tenhle? Si dám detail na Lindu. Hej, Lindo. Paní Birsaková. Jo, ano. Paní Birsaková. Paní Birsaková. Budete mi prosím někdo přijít? Budu si moc někde se mnou, tam bude zabírat dvě místa na jednou dlouho. Dobu rozprašovač. Jo, ne rozprašovač, je takhle těžká. Těžká, rozprašovač. Tady jde do výšky. Tohle je bude dojení krávy, ty debila. To je za moc. Mimo nás dvě. Jo, škrtí, kámo. Počkej, ne, to se smíjí. Nazar, Flory. Čau. Ježišmarja. Hej, dáme pak challenge, kdo přeplavil v stavu. Nasrat. Hej, neuplavil nám tamhle pivo. Vidíš ho? Ne, to už je prázdný. Okej. To pro mě vyplně jak včera, podat tam drží. Party hard. Kámo, teď žuká je vsadila. Jo, to bude. Kůžata. Dvakrát víc. Grander. Hoď tam Grander. Beru Grander. Jedno kurito, prosím. Kámo, to je dobrý. Kurito je dobrý. Kurito je dobrý. Já jsem do mě jednou rysačil. To byl asi bilionkrát. Jo, měl bych dělat tu hlavou úplně. Bitch. Je to mega mega dobrý. Je to mega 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 mega. To je debil. Go peach. Jsem tady něco vylil. Zase? Kom ty na mě vylej, ty jsi na mě vylej pepřinu. Já jsem tady říkal, že to je mega dobrý. Zastavte krev. Nějaká ženská měla krámy, tak jsem jí... Hej Vojto, bobr! Kámo, kecáš, ty bojí jak hovno. Nebo nut. To je to samý! Jak vám jde poznáte bobra? To je nutrie. No právě. Já nevím, jak mi to je stejný. To má ten ocas, to má ten plasový ocas. Já nevím ocas, bude, jestli to bylo živo. Hej kámo, ten uhlík bude za 90 vteřin. 31. 32, 30, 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
Přestane to ty sračky. Ano? Ty dementi si myslí, že je tam zloděj, je to jenom Renka s tou. Nazdar. Jachim je debil. Nebojte, tady to budeme na soukromém YouTube.